Tak, začínáme, je to další hodina. V pořadí pravděpodobně 6, jestli si to pamatuju, a začneme spotřebičem paliv. Takže spotřebič paliv. Co je to spotřebič paliv? Je to zařízení, ve kterém vznikají spaliny, které musí být odvedeny do volného ovzduší. Potom máme uzavřený spotřebič paliv v provedení C. Je to spotřebič, který odebírá spalovací vzduch z venkovního prostoru a spaliny jsou odváděny do volného ovzduší, tudíž zvenku a ven. Otevřený spotřebič paliv v provedení B. Je to spotřebič, který odebírá spalovací vzduch z prostoru, v němž je umístěn, a spaliny jsou odváděny do volného ovzduší. Uzavíratelný spotřebič paliv. Je to spotřebič, u něhož lze regulovat přívod spalovacího vzduchu nasávaného v prostoru, v němž je umístěn, a množství nasávaného vzduchu je ovlivněno potlakem v sopouchu, jako jsou pokojová kamna, sporáky, kotle ústředního topení na pevná paliva, krbové vložky. Spaliny jsou samozřejmě odváděny do volného ovzduší. Spotřebič s otevřeným ohništěm, neboli otevřený krb, má vždy na samostatnou spalinovou cestu. Je to část ohniště, pro spalování paliva je otevřená a přívod spalovacího vzduchu je obvykle odebírán z prostoru, ve kterém je umístěn. Spaliny jsou odváděny do volného ovzduší. Pokud je to krb, tak ve zprávě je nutné uvést velikost otvoru, tudíž toho krbu, ten rám, který je otevřený. Spalinové hrdlo. Je to součást spotřebiče paliv, určená k jeho připojení na kouřovod. Co jsme se už učili, že spalinové hrdlo je vlastně první část spalinové cesty. Vzduchové hrdlo je to část spotřebiče paliv, určená k jeho připojení na vzduchový průduch. Ne všechny spotřebiči to mají, ale samozřejmě je to výhodné, protože to neodsává vzduch z místnosti. Pokud to připojíme, není nutné to připojovat. Spotřebič s uzavíratelným ohništěm. A spotřebič, jehož část ohniště je ohrazena pevnými, nehořlavými materiály a část dvířky, obvykle prosklenými, které se uzavírají ručně nebo automaticky. Lokální spotřebič. Je to tepelné zařízení určené ke spalování pevných, kapalných nebo plynných paliv za účelem přeměny jejich chemické energie v energii tepelnou, které umožňuje využít uvolněného tepla v prostoru, v němž je nainstalováno. Jedná se o to, že lokální spotřebič vyhřívá jednu místnost, tudíž většinou kamna to bývají. Pak máme technologický spotřebič. Je to spotřebič paliv, který slouží k výrobním nebo procesním účelům, jako v kovárnách jsou výhně, v pekárnách jsou pece, ale patří sem i lázeňská kamna, což jsou ve starých koupelnách na ohřev vody určená kamna, nebo karma, nebo turbokarma, to je technologický spotřebič. Ústřední zdroj tepla. Ústřední zdroj tepla vytápí více místností a co je důležité zmínit, že je to spotřebič paliv, který zajišťuje teplovodní nebo teplovzdušné vytápění.
To je to, co nám řekl pan Hess, je to nejdůležitější teplovodní nebo teplovzdušné vytápění, více místností, bytů nebo domů. Tak, teď se přesouváme do požárních definicí. Ještě bych zapomněl, u těch technologických spotřebičů nesmíme zapomenout na kogenerační jednotku, kde vlastně dochází splynění a kvašení výtrusů živočichů, kde dojde vlastně k ohřívání a tak asi je lepší zjistit na internetu, co je ta kogenerační jednotka, ale využívá se také k vytápění a je to technologický spotřebič. Tak a teď zpátky k požární definici. Požární úsek je to prostor stavebního objektu určený od ostatních částí tohoto objektu, po případě od sousedních objektů požárně dělícími konstrukcemi, po případě požárně bezpečnostním zařízením. Je základní posuzovanou jednotkou z hlediska požární bezpečnosti stavebních objektů. Bohužel jsem z toho jinak nerozumím, nedokážu si nic představit. Požární úsek, pravděpodobně to bude prostě nějaký pokoj, jo, nebo místnost. A požárně dělící konstrukce, stavební konstrukce bránící šíření požáru mimo požární úsek, schopná po stanovenou dobu odolávat účinkům vzniklého požáru. Je to zejména požární strop nebo střešní konstrukce, požární stěna, vnitřní obvodová štítová. Asi zde bych viděl vlastně prostě klasická stěna, že jo, v hotelech potřeba požární dveře, aby se oheň nešířil z jednoho úseku do druhého. Požární odolnost. Doba, po kterou je stavební konstrukce nebo požární uzávěry schopny odolávat teplotám vznikajícím při požáru, aniž by došlo k porušení funkce. Jasný požární odolnost, jak dlouho ten předmět vydrží, aniž by byla porušena jeho funkce. Reakce na oheň. Odezva výrobků za specifických podmínek příspěvkem vlastního rozkladu k rozvoji ohně, kterému je vystaven. Prostě jak se ten výrobek zachová v případě požáru. Tak, třídění. Tady to bude podstatně asi rychlejší, ale třídění komínu. Jak třídíme komíny? Třídění komínů podle teploty, tlaku, odolnosti proti vyhoření sazí, odolnosti proti působení kondenzátů spalin a odolnosti proti korozi je uvedeno v české státní normě 1443. Další třídění komínu je následující. Tudíž zde asi bude dobré se podívat do té normy, kterou jsme ještě neprocházeli. Ale dělení podle způsobu výroby a montáže. Což už jsme se učili, máme systémový, individuální komín, dodatečně vložkovaný komín a pan Hess nám ještě sdělil, že komínový systém, což by měl být komínový systém pro plynná paliva. Komínový systém, pokud si správně pamatuji, je předělaný komín, kdy z otevřeného zdroje nebo spotřebiče se vytvoří uzavřený, kdy v tom komínu je vedeno jak přívodní vzduchové, tak i průduch pro odvod spalin. Podle materiálu máme keramické, tam patří šamotová vložka. Máme betonové, to jsme koukali s Michalem dole v suterénu, betonové. Pak máme kovové, sem patří třeba hliníkový, nerezový. Potom máme plastové, samozřejmě plastové jsou využity
spíš je pro kondenzační kotle, kde ty teploty nejsou tak vysoké. Dále, podle konstrukčního uspořádání. Konstrukčního uspořádání znamená na jednovrstvý komín nebo vícevrstvý komín. Pak máme podle počtu připojovaných spotřebičů. A to máme rozdělené na společné komíny pro jedno podlaží se společným komínovým průduchem, kterými se odvádí spaliny společným kouřovodem. Obrázek 1b. A tudíž máme jeden průduch, jeden kouřovod, do kterého je více spotřebičů připojeno. Nebo samostatnými kouřovody od více spotřebičů paliv umístěny v jednom podlaží. Ano, v jednom podlaží, řekněme v místnosti napravo mám jeden spotřebič, v místnosti nalevo mám druhý spotřebič. Je to více spotřebičů v jednom podlaží, ale každý má samostatný kouřovod. A samozřejmě všechno do společného komínového průduchu komína. A potom společné komíny pro více podlaží, kterými se odvádí spaliny od jednoho nebo více spotřebičů z několika podlaží. To znamená společný komín, co jsme se již učili, společný komín, více spotřebičů na více paliv. Pro více podlaží, jasný. Tak, co tam máme dál? Dál tady máme podle uspořádání komínových průduchů. Zase jednoduché. Máme průběžné, podlažní a nebo se společným sběračem. Průběžné znamená, že probíhá skrz jednotlivá podlaží a půdice je v nejnižším podlaží. Tudíž většinou řekneme, že vede až do sklepa. A zde máme vybírací otvor. Potom máme podlažní, což je třeba u nás doma, kdy půdice je v podlaží, ve kterých jsou připojeny spotřebiče paliv. Takže já mám na jedné straně komína mám kamna, na druhé straně komína níž pod sopouchem mám vybírací otvor. A pak se společným sběračem, což jsou ty sdružené komíny, což neustále probíráme, kdy máme ty společné sběrače s výsobnými uzávěry, které tvoří půdice. Ty komínové průduchy mohou odbočovat na jednu stranu nebo střídavě na obě strany. Tak, dál. Podle počtu komínových průduchů v komíně. Podle počtu komínových průduchů v komíně. Jednotlivé s jedním komínovým průduchem. Nebo sdružené se dvěma nebo více komínovými průduchy. A ty mohou být samozřejmě jednořadé anebo víceřadé. V jedné řadě, tudíž jednotlivé, sdružené a sdružené jednořadé anebo víceřadé. Dále rozdělení podle průběhu podélné osy. Jasný. Buď to je přímý, osa komínového průduchu je přímá, svislá. Tudíž vede rovně od shora dolů většina komínů, ale máme také uhýbané. Osa komínového průduchu se odklání o svislice, což může být spíš než komín, což u komínů by to bylo ve starší zástavbě, nebo v Anglii to tak bývá, že jsou různě takhle, pak se rozšiřují. Ale co chci říct, většinou u plynových spotřebičů. Třeba doma, že ho máme dvakrát uhýbaný.
Tak podle difuze vodních pár stěnou komína. A to máme přímo tady obrázek. Jsou dvě možnosti. Komíny difuzní, což jsou, u kterých do stěny komínového průduchu proniká difuzní vlhkost, u kterých je mřížka, aby regulovala vlhkost komína. Jasný. Níže v komínu nebo u půdice je mřížka a díky tomu tím průduchem, spalovacím průduchem odvádí vzduch a dole je nasáváno v půdici taky vzduch, tudíž okolí vede vzduch nahoru do komína. To je komíny difuzní. Pak jsou komíny bariérové, u kterých je na povrchu komínového průduchu zabráněno pronikání difuzní vlhkosti do stěny komínového průduchu. Ale to tady se soustředném provedení, což nám tady neukazuje. Nevadí. Co tady máme dál? Podle způsobu odvětrání komínových vložek. To bude asi ono, to, co tady máme, ty obrázky, ale zase tady nevidím někde A, B, C. Komíny se zadním větráním a komíny se vzduchovým průduchem, kde odvětrání spalin v případě netěsnosti přetlakové komínové vložky je zajištěno soustřednou vzduchospalinovou sestavou. To je to, co jsem teď mluvil. Odvětrání přetlakové nebo odvětrání difuzně zajištěno odvětranou vzduchovou mezerou mezi komínovou vložkou a komínovým pláštěm větráním v souhlasném směru. Ano, to jsou ty obrázky. Už tomu rozumím, podle způsobu odvětrání komínových vložek. Komíny se zadním větráním a komíny se vzduchovým průduchem. Dále třídění komínových průduchů podle velikosti plochy průřezu. Můžeme mít průlezné a neprůlezné. Neprůlezné dělíme na úzké, což je s plochou průřezu 0,04 m2, což pro příklad může být 20 cm na 20, nebo střední, tady už nemáme, tady máme 0,04 až 0,225. A průlezné jsou větší samozřejmě než 0,225 m2, ale jedna strana nesmí být kratší než 450 mm, což je 45 cm. Tyto komíny se mohou čistit prolézáním. No, to nechci ani vidět. Ty mohou prolézat komín. Ale dobře. Neprůlezné a průlezné. Úzké, střední. Třídění kouřovodů podle počtu připojovaných spotřebičů paliv. Samostatné kouřovody a společné kouřovody. Jasný, to už známe. Akorát, že se jedná o kouřovody, nikoliv o komíny, ale ten termín je vlastně stejný. Samostatný kouřovod je připojen jeden spotřebič a společné kouřovody více spotřebičů. Třídění připojených spotřebičů paliv na spalinovou cestu. Podle tlakových podmínek při spalování ve spotřebiči paliv a způsobu nasávání vzduchu. Potlakové, přetlakové, atmosférické. Takže potlakové, kde spalování ve spotřebiči paliv a nasávání spalovacího vzduchu je řízeno komínovým tahem. Ať už přirozeným, anebo umělým. Umělým by bylo na spotřebiči. Přetlakové, kde spalování ve spotřebiči paliv a přívod spalovacího vzduchu jsou řízeny tlakem spalovacího média a ventilátorem spalovacího vzduchu
nebo palivové cesty. Teď si nejsem jistý, jestli na spotřebiči anebo na komínu. Ne, na komínu by měl být podtlakový a na spotřebiči si myslím, že bude přetlakový. Nutno zkontrolovat. A atmosférický, kde tah komína je redukován přerušovačem tahu tak, aby neovlivňoval proces palování. Tak, podle způsobu použití. Jednoduchý. Spotřebiče, nebo tady to máme dělení, třídění komínů. Lokální, to je jasný, vytápění jedné místnosti, ústřední, etážových, podlažních jsou určeny pro vytápění více místností. Takže třeba, když mám kamna s výměníkem, už je to ústřední. A technologické. Nepatřitně spotřebiče určené k použití v domácnostech. A třídění stavebních výrobků a konstrukcí podle reakce na oheň, jednoduché, nehořlavé a hořlavé. Nebudeme už začínat požadavky na spalinovou cestu, to uděláme příště, protože tady jsme udělali 2 příklady a skončili jsme. Tak jo, tak kominíkům zdar.